vás vítám u mého videa s mým kámošem. Kde jsi? Tady. Takhle toho. Čemu já mu ukradnu dinosaury? Dneska to budou dinosaury. A já tam tolik. Ne. A teď nemůžeš. Mimochodem, máme stejné skiny. Hej, tu hraje s námi Nikolas. Kde jsi? Když nevidím, Áďo, resetni se. Dívej, to byl boský dinosaurus. Ten byl maličkej, ale nevá. To je i verliba, to je jackpot. Věděl jsi, že ten... Já nevím, jak se říká. Orkala, ne? Ne, to není orkala. Musíš si kupovat ty dinosaury za 1 korunu. Ale nekratím pořád. Sice tam se má Áďo krát, ale ne furt. Musíš si takhle zebrat tyto dinosaury za 1 korunu a vydělat na ty lepší, co mají oni. To je dokonce i Pumpy. No tak koupil Blua. To je Blua, Áďo. Počkej, neklikej na to tlačítko, dáme rozdíl. Že jsme stejní. Jo. Ale máš skoro. Tak. Co to je? No a ještě to musíš čekat. 200. Let's go, já můžu Pumpyho. Let's go. Já nemůžu. Mimochodem, pokud nevíte, co to je Pumpy, tak to je ten. On stojí 500. Má takový kamínek. Jo, já můžu zlatého dinosaura, ale teď já mám 2. Aha. A on 250. Ne, on 200, je to pletů. A jo, my jsme naproti sobě. A jsem si hledal, furt kde jsi? No nic. Budeme krást, počkej, dejte. A já můžu tady toho, dívej se. Zlatého dinosaura. A já ne, ještě nemůžu. Tak mi ho ukradni. Ne. Musíme někomu krást.